Start tady Strojda, vítám u dalšího videa. Dneska si řekneme něco k té demonstraci na Letný a něco o dvou iluzích, které vládnou v dnešní společnosti. Tak jdeme na to. Tak už jsem to jednou dneska zkoušel točit, to moc nevyšlo, teďka mám o dost víc poznámek, takže o to snad budu stručnější. Takže si to vezmeme postupně. Nejdřív si řekneme něco o mně a demonstracích, jaký na to mám vlastně názor, pak nějaké obecné poznámky k tomu, jak to probíhalo, a pak si řekneme něco o těch dvou iluzích, které úplně nesouvisejí s těma demonstracemi, nebo trochu jo, ale možná náhledovka vám naznačila něco jiného, tak samozřejmě to je můj styl náhledové, který vlastně jsou trošku o něčem jiným, než o čem je to skutečný video. Takže jo, já a demonstrace. Když začaly ty demonstrace milionu chvilek, což začalo na tom Staromáku, tak já jsem byl k tomu hodně skeptický, protože jako asi mnozí zastávám názor, že ty demonstrace samotný nic moc nezměnějí a že to je jenom vlastně ta bublina protibabišovská, která se takhle jako poplácává po zádech a utvrzuje se v tom názoru, vytváří nějaký jakoby stádo, tím nemyslím to nějak špatně, ale prostě nějakou skupinu, která si myslí, že všichni ostatní mají stejný názor, ale ve skutečnosti je to dost třeba i relativně malá skupina. Takže jsem k tomu byl skeptický. Pak ale jsem ten názor změnil, protože přišlo vlastně překvapení v tom, jak se ukázaly ty demonstrace vlastně houževnatý nebo ty organizátoři a jak se to strašně profesionalizovalo. To znamená, že začali ty demonstrace opakovat. Bylo to nejenom v Praze, ale i v malých městech, že to vlastně rozšířili to hnutí a aktivizovali vlastně lidi i v těch malých městech. To je podle mě jedna z nejvýznamnějších věcí, které se tam vlastně stalo. Zároveň, že si tam zvali někdy i politiky, někdy zase ne, oni i ty politici chodili na ty demonstrace, ale že vlastně si dokázali podle mě udržet ten obraz až u nějakých konspirátorů a hoaxářů, že vlastně to není politická akce těch současných politiků té opozice, ale že to je něco nadstranického, že to je hnutí fakt jakoby obyčejných lidí. A zároveň se mi líbí, že skrz v průběh těch demonstrací si ty organizátoři, Minář v čele, si udržovali dost solidní argumentaci, proč vlastně argumentují. Samozřejmě ty jejich argumenty jsou založený na nějakých jakoby dojmech a obavách, nejsou to jako tvrdý fakta, ale je to prostě sada argumentů a otázek třeba i na Babiše, který kdyby on měl jakoby se vůči ním konkrétně vymezit, což oni vždycky chtěli v rámci nějakého toho duelu, tak to je smysluplná diskuze a ty argumenty tam prostě jsou položeny. Takže, ale i když s těma demonstracemi souhlasím, tak bych na ně nešel. Teď zároveň ani nemůžu, protože máme prostě tři malé děti a s rodinou se někde plácat, nejsem z Prahy, tak vím, že tam byly rodiny s dětma, tak to je prostě složitější. Jak říkám, nejsem z Prahy, jsem z malého města, z Dox, což mi diváci vědí, tak to k ně prozradím. A tam konkrétně ty demonstrace neprobíhaly a obecně na těch malých městech je problém s tím, že ty lidi tam třeba i hůř hledají odvahu takhle vystoupit, protože ty lidi se tam navzájem znají, proto říkám, že to, že byly demonstrace v malých městech, je podle mě jeden z největších přínosů, že ty lidi našli takovou odvahu i na těch malých městech. Takže u nás to ani neprobíhalo, tam bych, kdyby to někdo zorganizoval, já asi úplně ne, tak bych tam klidně zašel. Ale zároveň mě i vadí, i to bylo teď vidět na té velké demonstraci, mě tam vadí prostě, jaký tam vládne patos, vystoupení Kovyho, že se mají všichni držet za ruce a tak a různý takovýto prohlášení. A nemám rád obecně tyhle davové akce, typu prostě fotbalové zápasy na stadionech, kdy prostě strhne lidi jakoby ta davová jako nějaká psychóza a lidi se začnou chovat jinak, než by se asi normálně chovali. A já vlastně tomu nechci podlehnout. Nevím, jak bych se tam choval, moc jsem se takových velkých věcí neúčastnil, když už tak na nějakém koncertě, kde jsem si dokázal udržet svůj individuální zážitek. Ale obecně nemám prostě rád tyhle ty jakoby psychické jevy v těch davech. Ale každopádně ty demonstrace podporují, líbí se mi. Tož nevěde k té druhé části, obecně o těch demonstracích, jestli něco měněj, jaký tam je poselství a tak. Protože ta moje první úplně výtka byla, když ty demonstrace začaly, že ty demonstrace nic nezměněj. Ale teď se vlastně ukazuje to, že ty demonstrace opravdu něco reálně změněj, podle mě. Je to v něčem i vidět a v něčem se ještě teprve ukáže. O jedné věci mluvil Minář, předseda spolku Milion chvíli pro demokracii, že vlastně nikdo si už teďka nedovolí odvolat nejvyššího státního zástupce Zemana. Což nevíme, jestli je pravda, ale jakoby tímhle směrem to jakoby jde, vlastně mu postavili takovouhle zeď, dá se říct. A to je taky nějaký jakoby výsledek, i když jako zase se dá polemizovat, jestli jakoby si to zaslouží takovouhle obranu, no, protože prostě i ten nejvyšší státní zástupce může být špatný, dělat chyby a tak, a mělo by to být prostě objektivní a konstruktivní. Ale jakoby v současné době si myslím, že to jakoby tam sedí a taky se mi jeho práce vlastně líbí, když je taková jako neviditelná, ale on nemá co prostě machrovat někde v médiích, jako dělá Babiš třeba. Druhá věc je, co tvrdí jakoby ten Milion chvilek jako celek,
nebo jak je to jejich poselství, k tomu se ještě dostanu, že vlastně probíhá nějaká společenská změna, že se aktivují ty občani, že se u nich projevuje nějaký zájem o to veřejné dění, o tu politiku, nebo se vystupovat třeba na těch malých městech. Jo. Za tohle by měl podle mě být rád i Zeman, který když vlastně nastupoval do druhého období svého, tak řekl, že jeho z jedním z jeho cílů bude, nebo ten hlavní cíl je, aby se vybudovala aktivní občanská společnost, aby byli lidi aktivní v politice. A prostě demonstrace jsou součástí našeho demokratického systému, takže by měl být rád, že jsou aktivní, když to teďka hejtuje ty demonstrace. Další dopad je, který jsem si neuvědomil a děkuju kanálu Cynická svině, který na to točil teďka video, tak když tak mrkněte, dávám link do popisku. Který zmínil ještě další efekt, který jsem si neuvědomil, že vlastně to dobře rezonuje v zahraničních médiích, protože prostě fotky z těch demonstrací, nějaký ty pohledy z vejšky, kde tam je prostě těch 283 tisíc lidí, k tomu se ještě dostaneme k těm číslům, tak prostě to je mnohem efektivnější než nějaký x-tej pokus o prostě vyvolání nedůvěry vládě a nějaký opoziční hrátky a tak. Takže vlastně tohle rezonuje v těch západních médiích, což tohle sledují i ty západní politici nebo evropský, a pak když za nima přijede Babiš, tak prostě mají zase nějaký, můžou být na ně další otázky a prostě ty západní politici nebudou odpálkovaný argumentama typu tohle je jenom kampaň a oni lžou a nic není pravda, protože prostě jsou o něco sofistikovanější než čtenáři našich médií, dá se říct asi. Takže to je ten další dopad, ty zahraniční média, a poslední dopad, který jsem si doplňoval na poslední chvíli, ale myslím si, že tam taky jakoby se rýsuje, že vlastně skrz z toho můžou vzniknout nejenom nový strany, asi to vidíme, k tomu se možná ještě dostanu, ale i noví politici, že prostě lidi začnou víc se v té politice angažovat, třeba lidi, kteří tam dřív jako nechtěli, a nebo kteří jsou teďka někde v nějakém malém zastupitelstvu a budou třeba trochu výš, protože prostě zjistili, že třeba potom je poptávka, napadají mě dva lidi, Jaroš, který už 2 roky se snaží postavit stranu a lidi mu věřej, nevěřej, jestli něco postaví, tak asi tak úplně úspěšný to nebude, ale za mě bude stačit, když otevře důležitý témata, jako je školství. A nebo třeba ten Dominik Hašek, který prostě teďka byl párkrát v nějakých rozhovorech, vystoupil tehdy na Václaváku a vypadá, že jakoby, nebo vůbec nevyloučil nějaký svoje prostě kandidatury a podle mě bude kandidovat na prezidenta. Ale to si řekneme taky na konci, mám to tady. No možná ne, to bylo v té původní verzi, co jsem točil rád. Takže demonstrace něco změní. Druhá věc je to poselství, který ty demonstrace jakoby přinášejí. První to poselství, který tam prostě nějakým způsobem rezonuje, je to, že ten Babiš je prostě zlo. Absolutní, prostě je to náš nepřítel. Tohle se objevilo hodně v těch projevech, co tam byly, ať už víc nebo míň, nebo v těch rozhovorech, co tam DVTV pobíhali s mikrofonem, tali se lidí, tak ty vyjádření byly dost radikální, hodně lidí si to myslí. Jo. Za mě je tenhle ten pohled prostě takový naivní, stádní, je to prostě v rámci té bubliny. Ale ta realita je prostě někde jinde. Jo. Je potřeba se na to dívat pragmaticky. Babiš dělá prostě špatný kroky, já nevím, lže, přikrucuje, prostě bagatelizuje věci a takový jako chová se prostě špatně, nemusíte s tím souhlasit, ale zároveň ta jeho vláda mají nějaké jako výsledky a dá se o tom bavit konstruktivně, a když už se kritizuje, tak by se měl kritizovat třeba to, jak neplní svůj program, na což upozornil třeba Piráti, a ne vyloženě spíš jenom jakoby se točit furt na té jeho minulosti, na té jeho osobě a tak. Jo. Dá se ta diskuse víc i jinak mnohem jakoby konstruktivně. A zároveň tyhle ty projevy různý, tyhle ty až fanatický, tak jsou voda na mlýn těch Babišovým zastáncům a kritikům celých těch demonstrací, že prostě můžou ukazovat, jak ty lidi jsou prostě sfanatizovaný. A Babiš to taky přímo jakoby komentoval, že některé ty projevy byly úplně šílený, což může mít klidně i pravdu. Ale to hlavní poselství tam je totiž jinde, než v tomhletom Babiše zlo. I když se to tam objevuje, tak je tam něco jiného. Nebo další dvě věci tady mám. První věc je, že to je běh na dlouhou trať, o čemž mluví ten Minář, předseda spolku Milion chvilek. To vlastně bylo i v tom závěrečném proslovu na té demonstraci. Já jsem moc neposlouchal, jak to probíhalo, nesledoval jsem to, ale u luxování jsem si pustil vlastně zprávy, k médiím se ještě dostaneme vlastně, tak tam zrovna jsem chytl to závěrečný jakoby jeho poselství, nějaký manifest, v kterém se ty lidi rozcházeli, a o tomhle tam mluvil, ještě pak o druhé věci, že to je teda běh na dlouhou trať, že ta změna rozhodně nepřijde i hned, a nastínil tam ten plán do budoucna, že teď v létě je jakoby přestávka, což všichni predikovali, že v létě nikdo demonstrovat nebude, ale vybídl lidi, ať jsou v pohotovosti, kdyby se prostě něco dělo, tak se sejdeme ještě dřív, ale zároveň naplánovali další 2 demonstrace už do tohoto roku, 21. srpna a 16. listopadu, což je zase podle mě známka té profesionální přípravy, že nad tím fakt přemýšlej. A prostě ale vědějí, že ta změna nepřijde hned, rozhodně nikdo nečeká, že Babiš odstoupí.
ty kritici prostě mluví o tom, že jsou ty naivní ty demonstranti, že si myslí, že Babiš odstoupí, on nikdy neodstoupí, ale tohle si prakticky skoro nikdo nemyslí. Jo. Všichni vědí, že to jen tak nebude a spíš tam funguje ta aktivizace dlouhodobá. A to je ta druhá věc, ta další poselství, ta aktivizace občanů, přímo to tam zaznělo i v tom manifestu, i komentátoři, to vlastně nějaký komentář jsem slyšel o tom, že to má zajímavý efekt, že to poselství nebo ty demonstrace se nesnaží jakoby tlačit tu změnu někam vzhůru, jako směrem nahoru k těm, jakoby v té struktuře k politikům jednotlivým ke stranám, ale že naopak obracejí tu pozornost vlastně dolů na jednotlivý lidi. Přímo tam pak měli nějaký manifest na kartonové krabici napsaný o tom, že lidi mají prostě respektovat jiný názory, že mají vlastně prezentovat sami sebe, vysvětlovat, že mají změnit svoje okolí, mají víc nějaký dialog a být vlastně takhle otevřený. A na tohle se dlouhodobě zaměřovat. Zároveň i byly nějaký, zase nějaká zmínka, která se mi líbila, a to bych chtěl taky nějak předat dál, že vlastně je dobrý sledovat to dění v těch politických stranách, protože ta změna hlavní se dá udělat ve volbách a hledat ty dobrý lidi v těch politických stranách. Jo. To se ukazuje i třeba na tom, to byl teď rozhovor, myslím, s tím Minářem, kde jsem zase viděl jenom nějaký útržky z toho, že on zmínil, že kdyby vlastně kdyby premiér odstoupil Babiš a místo něj by byla třeba Schillerová a ta vláda by zůstala tak, jak je, tak s tím nemají vlastně vůbec problém, jo? Že to jde vlastně, že nejde o popření těch voleb, že vyhrálo ano, ale jde o nějaký konkrétní lidi, s kterými je problém, ale stejně tak můžou být i jiný dobrý lidi, který se vyplatí tam hledat. Takže tohle je to poselství, kromě toho, že Babiš je zlo, který tam nutně je z toho součástí, tak je to, že to je změna nebude hned, běh na dlouhou trať a že mají být lidi aktivní sami v sobě v rámci toho svého okolí a takhle s tím pracovat. Další poznámka je k tomu, k těm počtům těch demonstrantů, protože to je takový velký téma, jo? Všichni o tom, furt se o tom mluví, kritici to vytahují, že jich je jako málo, že to je jen 2% lidí a že Babiše volilo milion lidí nebo kolika tady jich jen 250 000, tak vlastně nemají vůbec žádný, jakoby nemá to žádný mandát nebo něco takového. To samozřejmě platí, že jich bylo málo, ale prostě o tom to není, jo? O těch počtech a jestli jich bylo víc nebo míň, protože jde o nějaký poselství zatím, ale zároveň pro ty počty platí i to, že nějaký počet je ty, co přišli, ale pak je další počet, který s tím prostě sympatizují. Lidi jako já, kteří s tím vlastně souhlasejí. Kdyby jakoby mohli, nebo chtěli, nebo by jim nevadili ty davový psychózy, tak tam klidně půjdou a těchto lidí je prostě určitě mnohem víc. Jo. I v těch volbách ten Babiš nevyhrál nad poloviční většinou. Jo. A uvidíme, jaký budou další volby, na ty se moc těším. Zároveň je zajímavý, jak probíhají výpočty těch čísel, a což je právě předmětem i té kritiky, protože ty organizátoři něco jakoby odhadují na základě zájmu a tak, nějakých výpočtů, pak zase policie něco přidá, viz ta poslední demonstrace na Václaváku, kde mělo být jako, že 120 000 lidí, policie řekla 70 000 lidí, jo, a hnedka si z nich dělají srandu, že si vymýšlejí nějaký počty ty organizátoři. Pak se řeší, že policie dává teda nějaký čísla, ale teďka byl na tom dobrý článek na iRozhlasu, že vlastně i policie, když dělá ty odhady, tak taky nemají nějaký sofistikovaný metody, ale zase vycházejí z toho, že znají jako velikost toho místa a dělají nějaký prostě odhady podobný, jako dělají ty organizátoři z jiných jakoby dat. Ale líbilo se mi, že teďka tu Letnou, že tam ty počty, teďka T-Mobile řekl, že to bylo 283 000 lidí, což je tak jakoby specifický číslo, že je strašně věrohodný. Tohle se dobře používá v různých, jakoby v marketingu a tak, že ta práce s číslama je důležitá. Takže tohle číslo je úplně takový epesní. Zároveň ale i ty organizátoři, oni typovali, že přijde přes 30 000, jo, tak to bylo prostě, to když to říkal to Minář v nějakým preu, tak to bylo úplně jasný, jak troluje, jo. Ale určitě spousta lidí to vzalo vážně, že 350 až 400 tisíc by mohlo tam klidně být. Já nevím, kolik jich je, ale klidně takhle. Ale že oni pak taky říkali 250 tisíc, zároveň policie nejdřív řekla 200 tisíc, pak to myslím zvedli na 250 tisíc a tým mobil potvrdil, že 283 tisíc a oni to vlastně vypočítali tím způsobem, že dlouhodobě sledovali aktivitu na tý Letný, který vysílače tam jsou aktivní. Zjistili, co tam je standardní jakoby zátěž a právě potom teďka v tu neděli změřili, o kolik tam těch lidí bylo víc. Zároveň oni samozřejmě nemají celý podíl na trhu, tak to ale propočetli na základě toho, jaký mají vlastně, kolik lidí mají oni ve svý síti a kolik má konkurence a takhle to nějakým způsobem rozpočítali. Takže to číslo zase je nějaký odhad, který ale vypadá docela dobře. Takže 283 tisíc. Poslední poznámka se týká vlastně médií, nebo věcí, co proběhly v médiích, to chci jenom zmínit, to mě zaujalo. První věc, že se ptali, to jsem chytl ještě na tom ČTčku, že volali Okamurovi a ptali se ho na jeho názory a ten rozhovor proběh dost korektně i s veřejnoprávní televizí a strašně se mi líbilo, že Okamura se toho hnedka chyt a že ty lidi vlastně chtějí odvolatelnost politiků,
a že vlastně chtějí takhle přímo ovlivňovat tu politiku, tak přece to má SPD v programu, tak by všichni měli volit SPD a že se diví, že tam byli nějaký politici, který vlastně na těch demonstracích, který vlastně nepodporují tu přímou odvolatelnost politiků. Takže si na tom takhle přihřál polivčičku. Ten moderátor dobře poznamenal, že ale ty demonstranti nechtějí jako odvolat ho, ale že chtějí, aby sám odstoupil, jo? Že to je trošku něco jiného, ale to byla taková dobrá korekta. Další věc, že se k tomu vyjadřoval i Babiš, to teď probíhá jakoby novinama, že nejdřív že kritizoval ty projevy, teďka prohlásil, že jakoby pumpuje peníze do té ekonomiky, že rostou platy, že rostou prostě investice a já nevím, věda, výzkum, vzdělání, ale lidi si pořád prostě stěžujou, tak to hnedka strašně ty hejtři jakoby se tomu vysmáli. Jo. Můj pohled na to je, že to, že rostou platy, když roste ekonomika a to, že se investuje do inovací, tak to je podle mě jakoby základní chování toho státu, takhle by to mělo být úplně normální. A měl by se člověk chlubit věcma, které jsou jako nadstandardní. To je jako kdybych se já chlubil tím, že chodím že v práci pracuju, prostě to se předpokládá. A měl by se teda chlubit něčím jako navíc a tomu on moc nedodává, ani neplní svůj vlastní program a koaliční prohlášení. Pak se mě zajímalo, že jsem koukal na zpravodajský servery 2, jo. Koukal jsem na aktuálně.cz, kde prostě dneska celý homepage je prostě o těch demonstracích, tam jsou rozhovory, různý komentáře, to tam toho plno. Tak jsem pro srovnání mrknul na iDnes.cz, dneska někdy ve 4 odpoledne, a tam prostě skoro ani vidu, ani slechu. Když jsem projížděl tu hlavní stránku, tak první článek o těch demonstracích byl asi až 10, takže někde dole. A titulek byl, že byly ty demonstrace, že tam bylo zbyly tuny odpadků a 70 lidí skolabovalo. Jo. Takže místo toho, aby se řešilo, co se tam řešilo, tak jakoby vypíchly tyhle ty takové jakoby negativní věci. A pak tam ještě v infoboxu, kde byly videa, tak tam bylo jakože video z těch demonstrací a vedle toho bylo video s nějakou nahatou ženskou nebo slečenou, takže to taky trochu odvede pozornost. Tak to bylo takový zajímavý srovnání. Jo. A to mě přivedlo k tomu, že mě vlastně mrzí, že jsem z těch médií, i Česká televize to hodně přenášela tak, což si myslím, že je správně, protože oni tam nedávali moc názory, ale reportovali o události, která je největší demonstrace za 30 let, takže to asi za to stojí. Ale že neexistuje nějaký prostě důvěryhodnější zdroj, který by jako relevantně kritizoval ty demonstrace, nebo se Babiš nějak jako zastával, jako hodně, občas nějaký komentátor, Komárek třeba se ho zastane, nějaký lidi to taky jakoby třeba nějak korigujou, ale jediný, kdo brání Babiše, je sám Babiš v rámci těch svých vyjádření, pak ta jeho strana teda, a nebo prostě různý jakoby pochybný servery a konspirátoři hoaxy a tak, jo. Ale že prostě, když se člověk něco serióznějšího, tak je prostě odkázaný na ty média, které jsou, tak nějak dá se říct, protibabišovský a blbě se tam hledá pak nějaká objektivita, no. Tak jo, jsme daleko. To už je dlouhý. Ale já se chci dostat k těm dvou iluzím, které s tím ještě souvisejí. Takže, dvě iluze, které souvisejí s těma demonstracemi. První je iluze lídra. Jo. Platí to, nebo teďka funguje ta politika dnešní západní tak, že prostě světový politice dominují lídři, máme tady Trumpa, Putina, Erdogana, Orbána a další. A vlastně se říká, komentátoři to hodně říkají, že i ty protibabišovci, ta opozice, že by měla mít nějakého lídra a že ho prostě nemají. Měli by mít lídra, se kterým se ty lidi spojí, jako ten proces spojí, ale oni ho prostě nemají, že já nevím, Fiala není lídr, Bartoš není lídr a tak. Že ten lídr jakoby tady není, ale já si myslím, že to prostě je iluze, že to vůbec není pravda a není to potřeba. Jo, prostě stačí úplně v naší situaci. Když prostě ano, klidně vyhraje volby, ale bude mít třeba 20%, 19%, a ty další strany budou natolik silný, že v klidu složí koalici a prostě se společně domluví na nějaký konstruktivní koalici s nějakým kompromisním programem a bude vybraný premiér, ať už Fiala nebo Bartoš nebo někdo jiný, a prostě to takhle bude fungovat. Takhle ta politika dřív i tak nějak fungovala, i když měla svoje aféry, tak proč by to tak nemohlo fungovat dál? Ten lídr jakoby nějaký takovýhle vůdce charismatický prostě potřeba není, jo. A pak stačí, když té vládě bude nějaká by konstruktivní schopná strana, jako z mého pohledu třeba Piráti, který tomu dají hlavu a patu, budou mít plánování, budou plnit sliby, dobře to budou i PR-kově prodávat, protože to nás všechny už Babiš teďka naučili, ty politické strany. A podle mě to může fungovat, takže ten lídr a potřeba toho lídra je prostě iluze. A druhá iluze, o které jsem chtěl mluvit už dřív, je iluze toho spojení těch pravicových stran. O tom taky hodně mluví různí politologové komentátoři, aby se spojily ty strany na té pravici. Ptají se těch politiků, jestli to plánují, furt se o tom baví. Jsou tady i nějaké snahy vystoupit na 9, která je v tom nejaktivnější a spojuje se buď s menšíma stranama, nebo se starostama, nebo chtěli, tehdy se budovala i ta koalice s lidovcema a nedopadlo to. Ale za mě zase tohle vůbec není potřeba. A těch stran je klidně víc. Nějakým způsobem uspějou ve volbách a zase se domluví prostě na té koalici, klidně ať si jde každá svojí cestou. A druhá věc, proč tohle nemůže tady fungovat.
je to, že ty strany, které tady jsou teď, tak se spojovat prostě nechtějí. ODS se s nikým nechce spojit, Piráti se nechtějí spojit, Lidovci se nechtějí spojit. Tak vlastně proč to furt omílat a mlátit prostě mrtvý koně, jak se říká, když k tomu nikdy nedojde. Tak, to byly ty dvě iluze, které se k tomu pojí. Přejdu k rychlému závěru. Za mě jsou takový dva závěry hlavní. Ty demonstrace schvaluju, jsou, za mě jsou profesionálně vedený, což je podle mě super. A ať to takhle i dál do budoucna. A mají i dobrý poselství, to, že ta změna bude trvat dlouho a chtějí aktivizovat ty lidi a nesnaží se nutně jakoby změnit něco v té politice, ale hlavně, aby lidi vytrvali a byli aktivní. A druhý závěr, který si z toho beru, je to, že očekávám oslabení prostě pozice ANO, že prostě ty preference jim budou padat a volební výsledky budou prostě padat. Ani ne kvůli tomu, že by byli lidi a jejich voliči pav z těch demonstrací, ale že prostě to takhle dopadne, protože prostě ten pohled se fakt trošku mění. Myslím si, že jsou tady i lidi, kteří dřív ANO volili a teď jsou v nějaký deziluzi z toho a klidně zvolí nějakou jinou jako kompetentní stranu. A očekávám následně teda, když to ANO oslabí, že se ta opozice nějak konstruktivně domluví a vytvoří prostě po příštích volbách koalici, která bude normálně funkční. Asi to budou ODS, Piráti a třeba nějaká nová strana, třeba ta Jarošova nebo nějaká jiná. Uvidíme. Tak jo, to by bylo všechno. Dneska díky za dokoukání, když jste to dokoukali až sem, pokud jste to sem dokoukali a jste tady nový, tak se podívejte na moje další videa, co točím, a aby vám neušlo další video, tak dejte odběr. Do komentáře mi napište, co si myslíte o těch demonstracích, o Babišovi a tak, jestli s něčím souhlasíte, nebo byste něco zkritizovali na tom, co si myslím já. A to je všechno, uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. A užijte si po dlouhé době tradiční hudební outro. Tak čau. We'll be right back.